zdravím vás tady u tohohle plíšku, který, ať se to nezdá, protože na první pohled nevypadá zase tak hrozně, tak je německý. Je to Atkinsův El Gringo. U nás to možná vyšlo ještě pod nějakým jiným názvem, pokud to vůbec vyšlo. Plech opravdu pěkně vyvedený. Vidíme tady El Gringo, Atkins, Slater. Trošku zamrzí, že sem Němci propasovali němčinu, ale na první pohled byste to mohli přehlídnout. Pokud si to tak nějak nastavíte v nějakém světle nebo zakryjete, tak to vypadá celkem parádně. Co je trošku takový laciný, je zase takhle, taková ta prosvítačka něčeho červeného mezi stehny našich hrdinů. Každopádně plech vyvedený pěkně ostře. Fandové Scotta určitě ocení, že prostě třeba k Ninjovi si můžou přehodit i tuhle vyprávěnku akční. Zadní art je takový už děsivě půlený, ale furt to není jako tak nějak hrozný, kdyby byl radši, kdyby tam třeba ten Slater nebyl. Takhle ta prostřední čmouha je taky taková, no, k ničemu, ale ten plech potěší takovou lesklou podobou, je to takový hravý. Barev je tam minimum, takže to víceméně taková monochromaticky sépivá záležitost s tou červenou. A tady opravdu s tím bláznivým světýlkem. A pokud ťukneme dovnitř, tak je tady takový rozstřílený, prohořelý auto. A hlavní hrdina se nám skrývá takhle za diskem, takže tam jakoby není. Ta kombinace tý žlutý, určitý šedivý dozadu jde, ale aspoň tam nějaký artwork je. Víme, že Němci to dokážou i bez něj a mají vzadu jenom na sněžíno. Jinak verze je teda deklarovaná jako uncut, ale já jsem ani nikdy žádnou jinou nepotkal, takže je to prostě asi ta klasická verze, kterou můžete znát i z jiných zdrojů. Takže pokud chcete podpořit, potěšit, můžete si tenhle plíšek koupit za pár šupů v nějakým německým výprodeji. Každopádně za 300 myslím určitě stojí.